Ahoj všichni, já vás moc vítám konečně u života na venkově. Kdo mě neznáte, já jsem Johanka a tady mám pro vás videjko, kde vás seznámím s takovýma prvníma dojmama, ale potom budu ještě taky natáčet příběh, tak když tak vydržte. No a nejdřív si prohlídeme jedno sousedství za druhým. Tak, a tady hned to první je teda Finchvik. To je vlastně taková vesnice s náměstíčkem, kde jsou nějaký obchody a kde jsou vlastně tři obytné pozemky. Teďko se tady na to díváme ve noční verzi. Já tady jsem zase jako přepnutá na jednu rodinku, s kterou jsem úplně vůbec jako by začínala tohleto hrát. Do těch obchodů se teda nedá jít dovnitř, ale jak vidíte, jde tam okukovat zboží, tady se jde převlíknout. Změnit oblečení, tady jde zase jen okukovat vystavený zboží. A před těma dvěma obchodama jsou stánky. Teďko, protože je noc, tak vlastně je to zavřeno. Tohle to je, vidíte, že tady je ta otevírací doba 9 až 19 hodin. Nebo vlastně tohle jakoby je to květinářství, to má takhle výlohu z boku. A vlastně ten druhý stánek je teda naproti. Jo? Tohle je obytný dům, tohle je taky obytný dům, který je přímo v originální hře obsazený. Tam já jsem si právě nastěhovala tuhletu rodinku místo těch původních obyvatel a tohle je taky malý obytný domeček. Ty ostatní krásné domky k mýmu žalu teda obytný nejsou a jsou to prostě jenom kulisy. Tak a co je tady ještě jako aktivní budova, je tady ta hospůdka, no, což je vlastně teda bar. Tak a tohle je taková babička, která je herečka. A vlastně ona je dobrá v zahradničení a v různých dovednostech. Já jsem sem dala jednu chytrou babičku a ona je vlastně jako herečka, ale nemůže hrát, protože herectví je nějaký rozbitý. Tak se prostě vrátila jakoby do domu, kde dříve vychovávala svoji malý dcery. A protože tam je jeden pokoj navíc, to je jakoby, že 2+1 a je to hned ten krajní domeček z levý strany. Tak ona se tam nastěhovala ještě se svojí neteří. Její neteř má ráda zvířata a vlastně tam, kde ona předtím žila, tak nemohla se tomu věnovat. No a tohle je neteř, která mezi tím je na náměstí a protože se právě přistěhovala vlastně do toho městečka, tak se seznamuje s novýma kamarádama. A tady to už vidíte, že to jsou prostě lidi, ta stánkařka je teda ze hry. Jo, ale prostě slečna krásná, ona je krásná Helena. A jmenuje se jako by Downtown, ale aby se to nepletlo vyloženě s tím seriálem, tak se jmenuje Downton, Downton, jo? A já to potom neumím vyslovit. No a tak ona se tady seznamuje prostě s lidma, kteří tady jinak ve městečku žijou. A ty simíci jsou skutečně moji. Já jsem tam vlastně nechala jenom simíky z tady toho nového rozšíření a jinak jsem kompletně všechno vyměnila. Ještě kromě některých osob z rodiny Gotových, to potom uvidíte. Ale jinak tam prostě není ze starý gardy nikdo. Jo, nepotkáte tam plovoucí, prostě Kalientovou, nic takového. Všechno jsou to moje synice. Což jsem teda ráda, protože mě to tím vyzbalí. Slečna, krásná Helena, Down, se tady teda seznamuje s novými lidmi, nalezá si nové přátelé. Tak, kdo mě sledujete, tak tyhle simíky už jste viděli, ale měli jiný šaty. Jo? Protože já jsem ji teďko převlíkla tady pro to sousedství nový. No. A taky se podíváme, kde oni bydlí, tady ty, co tady zrovna jsou. Jo? Tak. To je paní starostka, která tady jde okolo. No ale já už se přesunu teda do dalších sousedství. Tak, a teď se podíváme do sousedství starý nový Hanford, kde já jsem stavěla. A až se nám to otevře, tak bude zase noc. Jo? Protože vlastně ten pozemek, který jsem se pokusila tam postavit na pozemku 50x40, tak je noční pozemek. Jo? Má vyniknout prostě v noci. Tak se pojďte podívat. No, tak tohle to je zesnulá Cassandra Gotová. Je to mladá dospělá a má tu takovýhle krásný domeček s labutím jezírkem. Tak. A myslím, že může trávit své osamělý noci tím, že se tady v tom jezírku čvachtá. Myslím, že je to opravdu. Teda ten domeček je takový hodně jednoduchý, takový na tři facky, ale není úplně, není to starter, jo. A využila jsem tam spoustu věcí z ladění, jako třeba tenhle ten strom s těma červenýma plodama. Tak, pojď. Pojď se, Cassandro, cechtat.
No. A zvířátka tam žádný nemá. Ona tam nemá ani krávy, ani kuřátka, protože ona je konec konců zesnulá a prostě asi třeba nemusí jíst, nebo nevím. Ale za to jí tam běhají lišky. Takže to je vlastně ten Kassandřin pozemek. A myslím si, že v noci to vynikne. Jsou tam teda světlušky. No. A labutě a kachničky. No a v tomhle tom samém sousedství, ona se tady ještě teď sedne na tu houbu, protože to je krásný, že se na nich dá sedět. Se podíváme ještě na jinou slečnu, která vlastně je její sousedka. A na dalším pozemku 50x40 bydlí se svýma kamarádama. My už jsme ji viděli na tom tržišti. A ona právě taky hrozně miluje zvířata a proto si koupila krávu a pojmenovala ji Moje malá kráva. No a my tady teďka budeme moci uvidět, že podojit krávu není vždycky úplně nejvíc snadná záležitost. No, napřed jí nakrm. Kravičku. Tak. Panečku. Co pak jí to dává? Nějaký hašlerky. A teďko jí podoj. Ať taky něco vidíme. Furt jsem tam v noci teda. Tak možná kvůli tomu ta kráva nemá úplně náladu. Ona ji ještě meje. Taky nakrmí, umeje. No, tak. A teď si vyndá stoličku a kyblíček a jde tu kravičku podojit. Tak jo. Ve 2 hodiny ráno a hezký dojí. Jenomže nemusí jí vždycky všechno tak vidět, jo. Není vždycky všechno tak, jak by měla žena v plánu. No, já jsem tenhle pozemek vůbec nepředělávala. Je prostě nechaný v původním stavu. A jeden z těch vedlejších pozemků, kde žije taková ta početná rodina, jsem úplně jako by si ho taky nevšímala. Teda toho jsem si nevšímala vůbec, ale tady, to je pozemek, který je ještě jako by v tom samém sousedství. A tady žije taková přednastavená slečna. A tu přednastavenou slečnu jsem teda vyhodila pryč. A místo toho jsem sem dala tuhletu sympatickou teda Siminku. A teď my se tady spolu s tou Siminkou podíváme na východ, na východ slunce, jo. Dlužno říct, že je to prostě okouzlující. Mě to teda aspoň okouzluje. Fakt krásný. No a když se takhle jakoby vrátíme zpátky do toho domku, tak vidíme právě na ty sousední. Tohle je ten, kde žijou vlastně ty 3 kamarádi. A tamhle ten, co je za ním, tak to je ten, co jsem ostavila, kde žije právě zesnulá Kassandra Gotová. Jo? Tak. Takže takhle mi tady funguje tohle sousedství. No, žije v něm dost lišek. Chcete vědět, jak ty lišky vypadají v CAS? Já myslím, že to nechcete vědět. Jo? Ty lišky totiž v CAS vypadají takhle. Což je teda úplně na ránu. Teďko vyberu rodinku, která je ze hry, jo, která je vlastně tam vytvořená. A to jsou takový 2 dědouškové a s nima se přenáším do Ostružínkového lesa. Oni bydlí v takovém krásném malém domečku v Ostružínkovém lese, který je úplně nádherný, strašně se mi líbí i jako ten pozemek. A nejradši bych to dědouškům ukradla. A zase tady vidíme prostě svítání nad prostě lesní samotou, jo. Je to úplně, já nevím, prostě, je to úplně strhující. Já jsem z toho tak nadšená. Hrozně moc se mě to líbí. No a teďko se vynecháme ty Vocnovy a teďko se ještě musíme podívat do toho národního parku. Tak, já se tam vlastně podívám se Sašou Gotem, který vidíte, že má Betty Jane ženu. Má tady taky synka. A jeho zesnulý rodiče žijou s ním v domě. A teď už tady vidíme Sašu Gota, jak se seznamuje právě s tím místním obyvatelem. Ten park je pěkný a tady jsou prostě všude okolo krásné stromy, který vlastně vy, když otevřete stavbu a chcete si ty stromy dát taky na svůj pozemek, tak skutečně ty stromy tam nebudou. Jo?
Vy otevřete takhle stavbu, vysortujete si prostě nový rozšíření a jsou tam tyhle ty tři keře v podobě domácích zvířat a to je všecko. A skutečně ty stromy, například tady ty krásný červený, anebo tadyhle ta vrba, jo, to skutečně musíte vložit do hry jenom pomocí nástroje ladění. Jo? Taky jsem tomu hodně udělala. Tak, ale já myslím, že tady to okolí je tak nádherný, že láká ještě prostě k lepšímu průzkumu a že sem zajdu ještě s jiným turistou, který je mému srdci blížší než Saša Kot. Jak vidíte, tak Ed cestuje z ostrovu Sulany, kde bydlí se svojí rodinou. On už se teda do té svojí domácnosti už pomalu ani nevejde, ale k tomu se dostaneme někdy příště. No a teďko jsme teda s Edem na výletě. Tak, a tohle to je Ed. A Ed si vzal sebou svačinu. A tu svačinu se teďko zbaští v Národním parku, kam se vydal na průzkum nového světa. Ed, on je muzikant. On umí dobře hrát na kytaru. No a taky si vzal kytaru samozřejmě na výlet sebou. A první, co na výletě udělá, když se nají, že si vytáhne kytaru. A teď podívejte se na to. Já jsem na to koukala jako blázen. On vlastně přijde do toho Národního parku a začne tady hrát na kytaru pro svoje správné nálady a protože to dělá pořád, jo? A najednou z ničeho nic se okolo něho začnou takhle ve sníčkách točit ptáci a vlastně zpívat s ním. Oni vlastně mu pomáhají s tím jeho vystoupením a prostě rozhodně ho teda obdivujou a prostě zúčastnili se jeho hry na kytaru krásným způsobem, anebo si sedají takhle vedle, není s nima možná žádná interakce, ale prostě poslouchají jeho vystoupení zaujatým způsobem. Teď si jenom čekala, že si mu některý ten ptáček dokonce sedne na kouli, teda jakoby že na hlavu, že jo. Ještě zaspívá písničku při kytaře. A on teda teďka tady zpívá písničku stejný. Ptáčkové lítají okolo Eda. A nebo ho zaujatým způsobem poslouchají. A myslím, že je to hrozně pěkný, že to je opravdu úplně tak krásný, že mi to prostě nejvíc dostalo. A tím se Ed pasoval na jedno z hlavních hráčů mého vypravování o tomhle městě a o tom sousedství. A určitě se s ním budeme setkávat ještě v dalších pokračováních. No. No, a teď teda si to s ním půjdeme prohlížet, protože on sem kvůli tomu přišel, že jo, přišel jako turista, je teda milovník hudby, nadšený do zvířat, miluje přírodu a je domácký, to je jeho povaha, že jo, tady vpravo dole je to teďko vidět. A je v docela dobrým stavu, co se týče jeho potřeb, takže mu nic nebrání, aby si šel tady ten Národní park taky trochu prohlídnout. Je tu co vidět. Je tady například řeka a za tou řekou je zřícenina. Tak. Tak pojď. Tady se dá teda rybařit. No a tady se dá taky koupat v té řece. I když mám pocit, že je to trošku rozbitý, protože vlastně do řeky se dá vstoupit jenom jakoby že z jedné strany. Takže se nedá dobře přeplavat, což mě trošku šokuje. Tak nicméně je to fajn hrozně moc, že vlastně se tady dá plavat. No a co samozřejmě Ed tady neobjeví, a to jsou další ptáci, a to je ptačí strom a on tady bude obdělat hejno toho ptactva. Tak, pojď sem, Ede, a obdivuj. No, já bych je teda obdivovala, kdybych tam byla. Jak oni tady vykukujou, to je prostě úplně nádherný. A co může prostě všechno dělat? Zeptat se na sezení na vejcích. Ale on tady hlavně začne zase hrát na tu kytaru. Teď je vlastně úplně jakoby u toho stromu, kde to ptactvo hnízdí. A bude jim hrát. A oni vyletují přímo tady z toho stromu. A vlastně v tomhle krásném prostředí s tím altánem, zarostlým nějakým řečťanem, Ed prostě
šumaří a ptáčci a motýlci lítají okolo něho a je to naprostá, naprostá krása. Hrozně moc si to užívám. A to ještě jakoby teďko, když to hraju, tak vůbec netuším, co Eda potká, protože já jsem ho vzala jenom tak na výlet, že je mi to sympatický simík. A netušila jsem, co on ještě zažije. A na to si teda počkejte, co vlastně on zažije. No jo. No a ta jeho příhoda už se teda blíží. On si tady taky samozřejmě rozhlídne, že jo? Nebude si tady povídat jenom se samým ptactvem pořád. Hele, vezme si dárek nabízený hejnem. No, to je krásný. Co oni mu dají? Oni mu dají kečup. Hele, podívejte se. Že dostal kečup? Kečup. Ano, rajčetová omáčka. Tak, to já vím, protože to namlouvám post. A teďko tady je ženská, která je mimozemšťanka. Tak, to já musím vidět. Protože vlastně jsem jí přidělávala z mimozemšťanky, kterou vygenerovala hra. A aby se mi to nepletlo, tak jsem jí pojmenovala 32. UFO žena. Jo? Takže on ničeho zlého netuše, tady u ptačího stromu potká mimozemšťanku. Jenže ona se mu nelíbí, jo? Nelíbí se mu ta mimozemšťanka a my se toho radši dali do džáby. No to není teda divný. Jo, on sem kvůli tomu nepřišel, aby tady potkával UFO ženy. No ne? No. Takže našel pruhovanou žábu. No ale teď se podívejte na něco, co se mu stane. On tady potká Helenu. Uctivě se jí představí. Aha. Helena se mu taky uctivě představí. On pohrdnul tou UFO ženou. A už tady řeže upřímný komplimenty krásný Heleně Doutnový. Je to vůbec pravda? To bych si to nenaplánovala, kdybych to měla naplánovat. To se mi stalo samo ve hře. No on je z toho úplně celý pryč. Tady vypravuje horlí, snaží se prostě zaujmout nějakým způsobem. Moc se mu to hned z kraji nepodařilo, musí se omluvit. Ale nevzdává to a jde do toho znova. No a na tom není nic divného, protože to je přece ona, to je krásná Helena. A ještě nad nima se rozsvítilo všechno to osvětlení. Takže to je naprosto, ale naprosto osudovej okamžik. Heleno, nešla by si se mnou pozorovat oblohu? A jo. Ona si prostě lehne vedle. A spolu s ním pozoruje souhvězdí na noční obloze, tady u té řeky, při vyskakování prostě rybek z řeky v přírodní rezervaci. A já jsem z toho úplně vyřízená. No a Ed je z toho úplně totálně, ale totálně vyřízený. Ale Ed není žádný blázen a protože to je praktický člověk, tak když uviděl v povstálí hrnec fazolí s párkem, tak si jde vzít porci. A následkem toho krásná Helena se hodila do plavek. A my tady můžeme sledovat krásnou Helenu, která má lišku a jde po mostě si zaplavat, protože jejím účelem je teď noční plavání. On ji teda vidí asi, že ze zadu. No ale řekněte mě, jestli on se může nezamilovat k smrti. Jen co ona s ním pozoruje ty hvězdy, tak hned se slíkne do plavek. Myslím si o tom, že on je prostě úplně nejvíc ztracený záležitostí krásné Heleny. A to sice ačkoliv tady plavou různý lidi, kteří by tam ani plavat nemuseli a kteří to dělají daleko méně romantický. Protože tady plavají nějaký strejdové. No a Ed si teda mezi tím tady dával ty párky, čím se dobře najedl, no ale teď už by se teda opravdu potřeboval trochu vyspat. Proto se porozhlídne po okolí a vlastně on tady uvidí lavičku. Tak Helena nehelena, jde si sem schrupnout. Po cestě tady najde noční houby. On tady najde trs u vodopádu prostě svítících nočních houb. Není to teda úplně blízko, musí tam jít docela delší trasou.
od toho místa, kde vlastně je. Vidíte, jak tam běží do kopce k té lavičce, aby se tam na ní vyspal. Ale samozřejmě, tady dole vidíme nějakou lišku, samozřejmě, že ty houby jsou teda veliká vzácnost. A rostou tedy tady v tom ostružiníkovém lese, nebo ostružinovém, nebo jakým, prostě u té lavičky určitě tady jsou. Ta liška ze zdola přibyla zatím sem nahoru, ale my si ji nebudeme teď povšímat, protože my se vyspíme. To se nedá nic dělat. Trochu spát se musí. Tak. Teď si vzpomněl, že má u sebe stan. Takže ho umístí do prostředí a vyspí se pořádně. Tak. Spíme. Vodopád nám tady tryská. Já jsem s toho čím dál tím nadšenější. On bohužel dosáhnul denní limit nějakého životního stylu, což mě vždycky úplně jakoby netěší, no ale co se dá dělat. Teďko se krásně probudí a potřebuje se vyčůrat. No jo, tak to asi budeme muset nějak řešit. Hocho, ale že ty si při tom všem úplně zapomněl na tu Helenu. No jo, no, tak když se ale mu chce čůrat, no tak prostě co může dělat. No tady je nějaký dům. Tady je na kopci nějaký dům, kde by ho mohli pustit dál. Jenomže vidíte to? Asi ne, protože tady na dveřích je cedule, že ten pozemek je na prodej. Že tam nikdo nebydlí, že je prázdnej. No, on se tam jakoby teda doběhne, teda on se tam teleportuje, no ale to je jedno. Doběhne a vidíte, že na dveřích prostě je cedule s králíčkem, prostě, že tento pozemek je levně na prodej, když to vidíte, je dost spustlej. Jsou tady polámané celý ploty, jo. Prostě záhony jsou zarostlý všakým možným plevelem. Tady za domem je rozbitý traktor. Před domem je rozbitý džíp. Celý to vypadá, jako že už by to potřebovalo opravdu jako docela nutně opravit. A tam ho teda nikdo nepustí dovnitř, protože tam nikdo nebydlí. Je to opuštěný dům. No, takže ovšem teda ten výhled. To je takový výhled, že by člověk zapomněl i možná na to, že se mu chce čůrat. No nic, no, dovnitř se prostě nemůže dostat, protože tam nejsou žádní obyvatele, je tam zamčeno. Tak. Ten výhled na tu řeku. No, úplně nádhera. No, ale tamhle vidí nějaký dům. Vidí tam nějaký dům, kam může teda cestovat. Já myslím, že tam musí cestovat, protože musí tu domácnost navštívit, že by se jinak počůral. A teď on prostě si vzpomene zase na Helenu, tak ji veme sebou. I když prostě je na tom tak špatně, tak stejně prostě veme Helenu sebou. A teda děj se, co děj, musí se s ní vlastně jakoby, že znova po ránu setkat. A Helena přijde. Helena přišla. Přišla i liška, ale ty si teď nebudeme všímat. Směšným způsobem Ed jde do domu. Zatímco Helena si ukázněně hraje na mobilu. Tak, to je dům, který jsme už viděli. Je to vlastně dům těch dědoušků, který je tady právě v tom ostruženíkovém lese, že jo? No. On je velmi nesvůj. Najde tady toaletu, kterou může použít a může si tam vyčistit taky zuby. Ale není tam sprcha. Tak. Tak pojď. Tady jeden starý pán něco griloval, ale nechal toho. Což je škoda, protože kdyby to ugriloval, tak bychom si to mohli nabídnout k jídlu. No. To je takovej roztomilej dům. No a nahoře teda je normální koupelna, dokonce jsou tu dvě koupelny. V každý je vana, tak to etriskne, protože by neměl zvlášť páchnout, ještě když uvážíme, že tom pozval Helenu, že jo. No. Tak by neměl působit jako nějaký primitiv, abych tak řekla. Ale jako kultivovaný mladý muž, který voní mídlem, tak měli vodou poholení, tak se pojď vykoupat. Tak. No pojď, pojď. Moc se mi líbí i ty tapety a ty vlastně ty cihly, ze kterých je to. A spousta těch detailů, které tady vlastně jsou, jo. Třeba to umyvadlo.
No, fakt to má i jako krásný nábytek. Ty střechy jdou nádherně udělat. Moc jsem z toho nadšená. Jsem netočila žádný video o tom, co tam je prostě ve stavbě a tak, protože to už asi víte, to natočila hodně jako jiných lidí. Jo. A kromě toho jsem si myslela, že takovýhle podívání se po těch sousedstvích vlastně nenatočil, jako by, že nikdo. Tak jsem se odhodlala, jako snažila jsem se být jako originální a přínosná. Jo? Tak. No. Už jsi se vykoupal? No, on už byl vykoupaný. A Helena na něj pořád čeká. No, on je teďko sebevědomý. Pojď bejt sebevědomý. Vůbec se nepředstavil těm majitelům, jo. Takhle se jim potlouká podobně. Rovnou jim vleze na záchod a ještě vpatří do koupelny. To je taky trulant. Už si vylez? Tak, už vylez? Oni ho nějak asi ignorujou, nebo nevím, jsou tak dobromyslní ty obyvatelé. Jak to té Heleně sluší? Ona je prostě úplně okouzlující. Aspoň teda Ed si to rozhodně myslí. To je taková, jakoby, že skutečná dívka. Jo? On poprvé v životě potkal skutečnou dívku. Tak? No, jako dívku, jako slečnu. Doopravdickou slečnu. Mladou dámu. No, proto je z toho celý pryč. A on se jí svěří prostě s šíleným plánem. Ten jeho plán je, já se přistěhuju. Já se přistěhuju tady do toho sousedství. Já nemůžu prostě už žít nikde jinde, než kde žiješ ty. Chápeš? Ale prosím tě, říká mu krásná Helena, co to meleš? Víc se skoro ani neznáme. Co by si se sem hned stěhoval? Včera si mě teprve poznal. No tak víš, včera jsem tě poznal, ale je to prostě pro mě zážitek na celý život. A to ještě ani moc nepoznal. Tam teď podávám poznat a probírat zájmy. Zeptej si, jestli bylo dřív kuře, co si o tom myslí. No jo, něco by měl o ní vědět. To je teda taky pravda. To on musí jako to uzná, že by o ní měl něco vědět. Vždyť ona říká, ani o mě nic nevíš. Co bylo dřív, hele? Bylo dřív kuře? A Eddie zjistil, že Helena má následující vlastnost nadšenkyně do zvířat. No tak to je úplně vrchol. To je vlastnost, kterou on nejvíc miluje u ostatních lidí. Ona je prostě nadšenkyně do zvířat. A teď jí musí říct, když ty seš nadšenkyně do zvířat, tak to už je všechno. Já už nepotřebuji nic víc vědět. Prostě teď už seš můj nejlepší, nejdůležitější člověk. A já se sem stěhuju. A pojď se mnou pozorovat oblohu. No, no tak jako pozorovat oblohu, jo, myslíš? No určitě, určitě. Ona jde pryč, jo. Ale ne, ona s ním jde pozorovat mraky. Takže nakonec se sice k tomu tak úplně nevyjádřila, ale pozorovat mraky jde. A tak Ed s Helenou pozorujou mraky a Liška běhá okolo. A oni tady spolu leží na tom trávníku a ukazují si různý kumulonimby. No jo. Dívají se doleva a dívají se doprava a vzdychají u toho. A on říká, tamhle ten mrak vypadá úplně jako srdíčko. No nemyslíš? A ona říká, tamhle ten určitě vypadá jako srdíčko. Viď? A tak tam spolu leží na té trávě a vypravují si různé pitomosti o těch mracích. A jejich srdce tají. Ale vážně. Její srdce taje, protože když ona vidí, jak on se prostě hrozně do ní zamiloval, tak už taky prostě cítí k němu tu pravou něhu a začíná ho brát vážně. A on jí teďko musí dokázat, jak vážně to teprve myslí. A řekne jí, ty jsi nejdůležitější žena mýho života, teď i do budoucna. A ona mu na to praví, tak dobře. Tak jo. No ale je to problém. No ale víš, říká mu Helenka, já mám ale taky tetičku. To nevadí. To nevadí. Jakoukoliv máš tetičku. Ale já mám tetičku. To nevadí. Nevadí, že máš tetičku. Mně už nevadí, Helenko, nic. Ty jsi moje láska.
a všechno dobře dopadne. Uvidíš sama nejlíp. No já teda pocházím z daleka. Jak to, že pocházíš z daleka? To už se nikdy neuvidíme. Ty mi tady jenom pustil, žeš, ale ne, ne Helenko, uvidíš. Já ti dokážu, jak to myslím vážně. Hned ti to dokážu. Teprve to uvidíš, co já udělám. Já tady mám mobil a pomocí toho mobilu já si tu koupím dům. My máme totiž doma peníze a táta vždycky říkal, že nejdůležitější je mít 300 tisíc, takže těch 17 764 můžu zpronevěřit. Víš, Helenko? Ne, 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 to vlastně si on jenom myslí, to říká jenom si sám pro sebe, to neříká úplně nahlas. Ano, vezme si ty peníze, oddělí se od svojí celý početný rodiny, kde vlastně žije s rodičem a sestrou, dvouma bratrama a švagrem. Teda to není ještě jeho švagra, ale s přítelem sestry. A on si koupí tu prázdnou nemovitost a ještě mu zbudou 3780. A tak Helen si dokázal, že ji opravdu miluje a že už je žádná vzdálenost nerozdělí od sebe. Tetička se prozatím může utěšit s kuřatama, který radostně vyskakují do výšky. Ale Helenka to teda ještě bude mít hodně těžký. Hop! No a on to teda taky nebude mít snadný. Ačkoliv slavíci mi k tomu zaspívají, tak když se půjdeme podívat do toho domu, tak zjistíme, že tam toho mnoho není. No, že tady například třeba úplně chybí kuchyně, no taky to byla veliká láčce. Jo, no. Je tady jenom taková nějaká chladící taška, kde si teda aspoň může dát nějaký cerálie nebo něco. Je tu ta nejobyčejnější postel, ještě tady nějaký rostliny prorůstají dovnitř, to se bude muset teda spravit. No, televize tu teda rozhodně není, není tady ani šatník, jenom nějaká police, na kterou si jde jenom něco položit. Štěstí, že je tady vůbec stůl a nad ní na tom stole je prázdná láhev od mlíka, nějaká skysla. Je tu teda stolek, na kterém se dá vyrábět. A je tu stolek, který je úplně napřed. Tak aspoň, že je tam teda něco jako dílna. No, no a co typo? Hele, ale my jsme zjistili, že tady už něco roste. Že už tady rostou houby a že už tu roste lilek. A my vlastně máme ještě houby. No, Ed se práce nebojí. On se hned pustí do prací, který je třeba tam na tom statečku udělat, aby vlastně mohl začít vydělávat peníze. On určitě musí ten stateček vybavit, ale on není přece žádný zloděj. On té rodině musí přece vrátit to, co jim sporo nevěřil. A musí se k ním vlastně zachovat slušně, takže on to bude mít ještě hodně složitý. No a aniž by věděl, jaký ještě jeho a Helenku čekají potíže s tetičkou a vůbec jako další potíže, tak si přece jenom najde momentální útěchu v tom, že na jeho pozemku je vlastní ptačí strom, kde on si může vlastně povídat s těmi ptákama a on může procvičovat hraní na kytaru se zvířetem hejno divokých ptáků. A taky, že to udělá. No, Edy, zahraj nám přece trošku. A už je to tady. A ptactvo lítá zase okolo něho a Ed je šťastný. Tak. Přišla mu nicméně sousedská návštěva a tím vlastně začínají takové povinnosti všedního dne. Liška sem přišla. A už se zdá, že jsme v takovém koloběhu života, který tady, no jasně, že má v oblibě hraní na kytaru, který tady Ed teďko povede. Takže Ed si povšímá svůj návštěvy, zanechá hry na kytaru, bude se věnovat hostům, předtím se k ním zachoval neslušně, teď to bude muset napravit. Vidí, že tu má lišku, tak ji pojmenuje. Jak ji asi pojmenuje? Myslím, že by ji mohl pojmenovat Zrzek. Jak ji pomenuješ? Zrzka nebo Zrzek nebo jak? Zrzek, tak. Pojmenu lišku, aby byli hned lepší kamarádi s liškou. Pozve sousedy dovnitř. Sám půjde za nima dovnitř a bude si s nima povídat slušným způsobem.
Koho nezná, tomu se slušně představí. Tak. No a já se s váma slušně rozloučím a moc se těším, že se spolu setkáme co nejdřív v dalším vypravování příběhu městečka Henford nad Begley v další kapitole. No a rozloučím se s váma s tím, že to rozšíření je perfektní, že mě úplně nadchlo, hrozně moc ho každému doporučuju. Tak se mějte krásně, krásnou hru vám přeju a zatím pa.